Všemu, co je, předchází mysl. Mysl je základem. Mysl je tvůrcem. Cokoliv zlého si mohou navzájem učinit nepřátelé a ti, co se vzájemně nenávidí. Nesprávně vedená mysl přivodí člověku mnohem větší zlo. Ani otec, ani matka, ani žádný jiný soukmenovec vám nedokáže prokázat větší dobro, než správně vedená mysl. Účel svatého života nespočívá v získávání darů, důstojnosti nebo slávy, ani v dosažení mravnosti, soustředění nebo vědění. Neotřesitelné osvobození srdce. To je pravý smysl svatého života, to je jeho podstata, to je jeho cíl.